Ahoj, ahoj přátelé, já vás tady vítám u dalšího pokračování, jakou máme vlastně zodpovědnost v našem životě. Minule jsme se bavili o zdraví. Já myslím, že se shodneme, že my, co víme, jo, my, co umíme být upřímní sami k sobě, tak si fakt řekneme, že jako to zdraví je prostě na nás. Starat se o sebe, hýbat se, jíst zdravě, být v klidu, nestresovat se, stres je největší zabiják, no to jsem taky natočila jedno video, takže ho tady někde budete mít. A dneska se pojďme podívat na to, jakou další zodpovědnost máme. A je to za naše chování. Za naše chování máme 100% zodpovědnost. Proč? Protože jestli my jsme agresivní, co očekáváme od okolí? To samé přijde zpátky. Jestli my se usmíváme, co přijde zvenčí? Úsměv. Je to tak jednoduché, já vám to řeknu prostě jednoduše, už to vysvětlit nejde. Ale to, co se děje tady uvnitř, to, co se děje tady v té hlavě, tak se filtruje v těch emocích, na tom těle a v té energii kolem vás to bude vyzařovat, půjde to cítit, ostatní na to budou reagovat a budou vám to vracet. 100% zodpovědnost máte za své chování. A je na vás, jak se k tomu postavíte. Protože, co si budeme povídat? Nazbíráme si nějaké takové zvyky, zlozvyky, nějaké takové pochtíme, co jakože je kamarádi a rodina a najednou zjistíme, že se chováme jak telata, nebo nějaké, teď chci být sprostá, ale nebudu, jo, prostě nějací nevychovanci. Používáme sprostá slova. Neustále se do někoho navážíme, pomlouváme, no to je úplně úžasné, když pomlouváme, to je takové fajné mluvit o někom jiném, že? To jsem to ani dlouho nedělala, jako musím uznat a vůbec mi to nechybí, jo? A je to přesně o tom si uvědomit, jak vlastně já se chovám a teď si to chování trošičku rozebereme, protože máme chování sami k sobě, jak se chováme sami k sobě, milujeme se, nebo to bereme tak jako, že OK, jsem v pohodě, jsem normální, prostě jako a nebo dáváme tomu svému tělu tu lásku a hýčkáme ho, a jsme si vědomí v svých silných stránek, i těch slabých, protože samozřejmě tam jsou prostě určité aspekty, na které musíme zapracovat, jsme přece lidi. A já vám řeknu tajemství jako lidi, my jsme právě proto tady, abychom se učili jeden od druhého o sobě, nejdřív sami o sobě a pak o těch druhých. Přesně to je to tajemství, že my vlastně opravdu jsme zodpovědní za to, jak my se chováme a nejsme zodpovědní ani 1% za to, jak se chová ten druhý. Ale hrajeme tam hodně důležitou roli a je to právě na základě toho, že tak, jak my se budeme chovat, tak se bude chovat to okolí k nám. Dává vám to smysl. Situace, jo? Přijdete domů úplně naštvaní z práce, takový typický příklad, takže nuda i zmenšu, jakoby nějak zmiňovat, jo? Ale přijdete úplně unavení, naštvaní z práce a řekněme partner po vás něco bude chtít a položí vám to takovým jako nepříjemným způsobem, stejným tónem, jako s vámi třeba mluvila šéfová v práci. Co si myslíte, že uděláte? Pokud jste se s tou šéfovou pohádali, tak zaručeně na 100% se pohádáte i s tím partnerem doma. Paráda, úplně třešnička na dortu. To poslední, co jste chtěli, je přesně tady tohle z toho mít. Jo? Velmi těžká lekce se tohle z toho naučit ovládat. Nějakým způsobem si tam zařadit nějakou rutinu, která nabourá vlastně ten mentální a ten myšlenkový pochod v té hlavě, že vlastně ta šéfová mě řekněme, urazila, naštvala a tady s tím vlastně my vcházíme do toho domu. Pořád ještě v tom rozpoložení. Malá změna. Když se tahle situace, jakoby, a takhle vám to pomůže se opravdu zaměřit na to chování, jo, vaše, jak vy můžete ovlivnit své chování, jo, jak si můžete tu zodpovědnost vzít 100% sami na sebe, jo.
Takže malá změna z té práce, kde jste vlastně zažili tady tohle a chovali jste se tak, jak jste třeba nechtěli. Pak vás to mrzelo, jo, že jste byli takový, protože pak vám to vlastně vytváří strach z toho, že tu práci můžete ztratit, že jste na ní nemuseli být tak hnusný. Jo. A pak jste třeba přišli na to, že ona vlastně měla pravdu nebo neměla pravdu. To už je jedno, jakkoliv to je zamotané, nechat to v té práci. Tipy, jak to udělat a jak změnit to myšlenkové, ty myšlenkové pochody a na základě tohoto chování třeba až přijdete domů. Jeďte jinou cestou domů. Delší. Zaručeně doporučuji delší. Nikdy nejezděte na automat stejnou cestou domů. Vy si to rozpoložení, to mentální i psychické a to myšlenkové, ty myšlenkové pochody vezmete úplně stejným způsobem z té práce domů. Jenom proto, že jste vlastně tu cestu jeli. Tak, jak ji jezdíte vlastně pořád, jo, pořád koleje tam a zpátky, ten vlak prostě nepojede nikam jinam než po těch kolejích. A je to vaše rozhodnutí, že pojedete stejně rychle, úplně domů, s tím myšlenkovým rozpoložením, prostě, abyste to tam vlastně jako někde posunuli dál, jo, a ještě šli do hloubky. Takže, čím pomalej, tím líp. Změňte tu cestu domů. Nejlépe příroda, voda, lesy, jo, cokoliv. Hlavně ne lidé, cestovní ruch, telefon, absolutně vůbec, zapomeňte na to. Hodně vody, prostě to vyplavte sami ze sebe. A čím díl ta cesta bude trvat, tím víc to vyšumí. Ono to tak jakože prostě vyplyne, jo? A vy se budete cítit lépe. O hodně lépe, garantuju. Další, zastavte, procházka, prostě nespěchejte domů. Jo, i když jste měli něco naplánovaného a necítíte se na to, prostě nemáte na toto rozpoložení, tak si zastavte i těch 5-10 minut, prostě jenom kolečko někde, koukání do nebe, koukání do té vody, poslouchání ptáčků, poslouchání té vody, šumu, větru, jo, cokoliv. Vám nabourá právě tady tenhle ten myšlenkový pochod, ty pocity, ty emoce, které se ve vás honí a vy na základě toho se sklidníte a klidnější přijedete domů. Tudíž tam máte největší pravděpodobnost, že už to vlastně unesete, když na vás ten partner jakoby třeba nějakým stejným tónem jakoby vyrukuje, jo, se tady říká, tak použijeme tohle slovo, jo. A tady na základě toho vy opravdu musíte zmapovat sami sebe, jak se cítíte, jak přemýšlíte, zjistit, proč to vlastně vzniklo, jo, odkud to pramení, jestli to je prostě odněkať a jestli s tím můžete něco udělat a hlavně, co s tím můžete udělat teď, když už se to stalo, když už jste třeba to chování měli takové, které jste nechtěli, ale prostě se to stalo, jo, ale vy v tom nechcete pokračovat. A to je o tom přesně si to uchopit, být si toho vědom a vzít tu zodpovědnost za to chování od toho momentu, kdy jste si to uvědomili, že jste se tak chovali, dál a narušit to. Nepokračovat v tom. Protože když chodíme na stejná místa, tak budeme prožívat stejné pocity, dělat stejné věci, chovat se stejně. Když půjdeme na nová místa, jiná místa, tak vlastně zmateme sami sebe. A to se mi na tom líbí nejvíc. Tohle to je lekce, kterou jsem se dlouho učila. To je úplně úžasné. Prostě neseďte v tom, ale běžte ven. Jo? Proto se nám ten venek velký prostě nabízí. To je úplně úžasné. Jo? Že teď kamkoliv, jo, jenom vypnout a opravdu nechat to myšlenkové rozpoložení, to chování, které jste měli na jednom místě, nechat ho tam, prostě si to rozchodit, rozkoukat se, jo, uzemnit se, zamyslet se, pustit to, říct si to, klidně si to řekněte, ok, tak jsem se choval, už se tak chovat nechci a nebudu. Ještě nahlas si to řekněte, jo, a řekněte si taky, jak se chcete chovat, chci se chovat, chci být v klidu. Chci, aby se mě to tak nedotýkalo. Je důležité si hlasitě říkat to, co vlastně chceme slyšet a neříkat si to, co nechceme slyšet. Takže lidičky, opravdu, uvědomte si to. Každý z nás má 100% zodpovědnost za své chování. Vůči sám sobě a na základě toho vůči ostatním. Všechno je na základě energií. Jak se cítíme my, tak na nás bude reagovat okolí. Jak se cítí okolí, tak na ně budeme reagovat my. Krásné zrcadlo úplně všude, kam se podíváme. Takže se nad tím zamyslete a dneska
bych vás poprosila, abyste mi napsali vlastně, které chování vám na sobě nejvíc vadí. Na rovinu, buďte upřímní sami k sobě, které chování, které máte, které jste si osvojili, opakujete, tak vám vadí. A napište si, proč. Proč vám to vadí? A taky si napište, co s tím uděláte. Protože ta zodpovědnost je stoprocentně ve vašich rukou. Lidičky, jestli se vám tohle z toho videjko líbilo, tak určitě palečky nahoru. Děkuju moc krát, komentáře uvítám. No a samozřejmě můžete odebírat můj YouTube kanál, aby vám žádná nová videa neutekla. Mějte se krásně a zatím ahoj.